to jeden, já jsem vzkol na osmičku Itálie. Takže 2, 4, 6, 9. Polsko, Slovensko, Francie a Srbsko. Posledních 250 metrů. Polsko, Slovensko, Norsko, Francie. To je Norsko, v rámci číslo 3. Takže zvláštní, to určitě. Na to takhle věku, že Polsko určitě. Polsko. Tak Slovensko, v rámci číslo 4. 6 Francie a na akce říkali, tak Srbsko. Slovensko, Francie.